se zaměříme na to, jak si vybrat správnou raketu na stolní tenis. Samozřejmě pro začátečníky bych doporučil nějaké dřevo, které je typu allround, to znamená ani ne moc defenzivní, ani ne moc ofenzivní, protože máme široký výběr dřev. Defenzivní dřeva jsou spíš pro obranáře, ofenzivní potom pro útočníky. Samozřejmě záleží na stylu. Kdo jak chce hrát nebo jak přemýšlí do budoucnosti, ale v každém případě pro ten začátek bych doporučil nějaké allround dřevo, ne moc rychlé, ne moc pomalé, to znamená z rychlých, samozřejmě to nesmí být žádný karbon nebo nějaké vložky Adelaide a tak dále, protože pro ty začátečníky by to asi bylo jedno z těch rychlejších dřev, které je hůř kontrolovatelné. Takže to allroundové je něco takového v prostředku, ani nepomalé, ani nerychlé. Dřeva bych doporučil vyzkoušet i třeba více těch druhů těch dřev, protože je několik těch allroundových dřev. K tomu samozřejmě na to dřevo se bude nalepit, nebo musí se nalepit nějaký ten potah. Opět je tam široký výběr, to hlavně v tloušťce. Takže na ten začátek taky nebrat nějaké tlustší potahy, to znamená někdy kolem maximální tloušťky nebo 2,1 mm. Bylo by to opět moc rychle, špatně kontrolovatelné, takže na ten začátek bych doporučil nějakých 1,5, maximálně 1,7. S tím, že pokud potom ten dotyčný hráč vydrží u toho stolního tenisu, bude se zlepšovat, bude cítit, že bude třeba chtít hrát více ofenzivněji nebo bude chtít hrát rychleji, tak potom se přizpůsobí tomu materiálu dál a může si vyzkoušet nějaké rychlejší dřevo, po případě tlustší potahy. Každý ten potah má určitou váhu, takže se každý ten hráč snaží tak nějak přijít na to, kolik nebo jakou váhu toho potahu potřebuje. Podle toho si vybírá ty potahy za pomocí třeba nějaké váhy, že si ty potahy položí na tu váhu a zhruba si vybírá tu gramáž toho potahu, aby se nestalo to, že třeba v nějakém balení dojde k tomu, že jeden potah je třeba až o 10 gramů těžší nebo lehčí, podle toho, jak to vezmeme z té strany. A to už potom v tom špičkovém stolním tenise je teda znát. Při tom intenzivním tréninku, to znamená minimálně dvakrát denně, vydrží maximálně 3 dny. A to proto, že v tom určitém bodu, kde se trefuje míček, to je někde tady v vrchní části hlavy té pálky, jak se prostě ten potah vymlátí, tak už nemá takovou razanci, už nejde udělit tomu míčku taková rotace jako na začátku, a proto se nalepí nový potah. Já když odehraju za ty 3 dny těch 6 tréninkových jednotek, tak zhruba po těch 6 tréninkových jednotkách jdu vyměnit ten potah, nebo vyměním ten potah, to znamená pro toho amatéra, který hraje dvakrát týdně, aby došel k těm 6 jednotkám, které určitě nebudou tak intenzivní jako u mě, tak to na ten měsíc určitě vyjde, na měsíc, možná měsíc a půl, takže tak nějak tady v tom rozpětí. Zase záleží, jestli hraje nějaké soutěže, jestli hraje nějaký turnaj, že si myslím, že před každým turnajem a před každým zápasem by se měli nalepit na potom. Takže potahy jsme nalepili, víceméně nalesli lepidlo, které už je uschlé, takže můžeme přejít k samotnému nalepení toho potahu na dřevo. Musíme dávat pozor, aby ten potah byl přilepen v prostřed toho dřeva. Nejdřív přiložíme a potom tím valečkem vlastně směrem od držátka nahoru v stejném tlaku nalepíme a několikrát ještě uvalíme, hlavně kolem okrajů, aby se ten potah později neodchlípl. Poté odstříhneme. Při zastříhávání toho potahu, dávejte pozor, ať si nepřistříhnete dřevo.
Jeden potah je hotový. Opět zkontrolujeme, stáhnout přes prostřed. Přiložíme. Pomaličky uválíme. Přitlačit na těch okrajích, protože to můžu odklípnout. Pod nůžkama odstřihne. A ještě pro úplnost bych doporučil pásku, která se nalepí na okraje té rakety, jednak z estetického důvodu, ale hlavně proto, že potahy potom lépe drží při těch okrajích a navíc páska chrání i to samotné dřevo, tím, že ta páska tam na tom dřevě bude, tak zabrání poškození samotného dřeva. Zastřihneme. Páka je připravena.